tom, že svět je krásný, jistě nepochybuje nikdo z nás. Ale jak vlastně vnímají svět lidé se zrakovým postižením? O tom jsme se mohli na vlastní kůži přesvědčit v ostravské kavárně Green Line Cafe na akci s názvem Jak chutná káva nevidomým. Překvapilo nás, kolik lidí projevilo zájem o to, aspoň na chvíli se vžít do světa nevidomých, aby tak lépe pochopili jejich potřeby a současně objevili kouzlo ostatních smyslů, které nám vidícím někdy tak trochu uniká. Chutná jídlo, když ho nevidíš, můžeš tam pár kolesků, které normálně můžeš jít s rukama. To se neví, ne? No musíme přiznat, že to byl zážitek skutku výjimečný. Myšlenka vznikla už před několika lety, kdy jsme se vlastně rozhodli, že bychom chtěli trošičku zviditelnit službu rané péče a říkali jsme si, že takové zážitkové odpoledne nebo celý den, jako je to dneska, v kavárně na to bude skvělá volba. Kromě chuťových buněk si na své přišel i hmat a sluch. To když jsme měli možnost vyzkoušet několik her pro nevidomé. Spousta lidí si nedokáže jakoby představit, jaké to je vlastně nevidět. Když si něco ochutnáte a chutná to vlastně jinak. Jaké to je pít? Vidím, že piješ čokoládu, když nevidíš. Je to nový pocit, ale jde to. Nový obzor, nový svět, no. Zajímavé. Prostě tma. Tady ta vlastně celorepubliková kampaň má sloužit veřejnosti proto, aby rodiny, kde se narodí dítě, které má nějaké postižení, aby věděli, že tady ta služba existuje. Zúčastnili jsme se, neviděli, ale tušíme. Plně pochopit to asi nedokážeme, protože vždycky si ty klapky můžeme sundat. Pro televizi Pantuška Anežka Bindrová.